Takže čaute, já jsem Honra, já si vítám u dalšího videjka a tohle je na hru, na žádnou hru, je to další tutoriál a je tu jak si aktivovat produkt ve službě Steam. Tady takhle máte, že zapnete si určitě Steam, musíte být zaregistrovaný, přihlášený a tady to je, když máte nějaký klíč k tomu a potřebujete tu hru aktivovat. Někdo vyhráli jste nějakou soutěž od nějakého youtubera nebo takhle, nebo nějaký kamarád vám poslal jako dárek tu hru. Takže tady takhle nahoře máte hry, v těch záložkách nahoře a na to se najdete nebo to rozkliknete a aktivovat produkt ve službě Steam. Na to klikneme. Tady máte různý nějaký ty údaje, dáte další, souhlasím a sem vložíte si klíč. Takže já jsem si vložil klíč, tuhle hru jsem hrál s Gameboxem a hrozně moc vám děkuju. Tak, takže dali jsme další nebo něco takového. A tady vidíte, jaká to je hra. Aktivace byla úspěšná, je to Dame Effect. Hrozně, takže za tohle vám děkuju, že jsem mohl vyhrát tady tu soutěž. A dáme zase další. Tady vidíte, kolik má to volného místa a tak, ale dáme další. Tady máme menší ty, vytvořit, nabít start, ano, a na ploše taky chci, takže dám další a už se mi to teď se mi to a máme dokončeno, teď to bude asi tady ve stažených, tak. A teď jsem si teď stáhnul, nebo teď jsem si to nedávno stahoval a tady už máme zobrazit správce o aktualizace a teď už se mi to tady zbývající času 5 minut a už se mi to tady stahuje. Takže já jsem hrozně moc rád. Tímhle vám chci taky poděkovat veřejně Gamebox, asi máte dole odkaz na video, na jejich channel. A takže díky moc a já se s vámi loučím a čau. Yeah, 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 yeah.